První bonusáček dneska Shurikenda. Jdeme se na něj vrhnout. Jo, pojď tu linku buildu konečně vyskládat, blázna. Ty krásko. Pěkně na prd jsou ty buildy, no. Ty krás, už tam máme tři. No, i na poslední spin, ty kráso. Taková hit paráda. Kdyby tam takovejhle setup byla, měli jsme aspoň ještě tři spiny nebo něco takového. To už by bylo hodně hezký, no. Ale takhle nic moc. 1100, no, tady máme. Tak 55x netka na začátek. Druhý bonusáček dneska. Easter Fortune. Pojď. Plný pítle tady máme, super. Aha. Bilduš. Dobrý, Bilduš a tři pítle. A pěti kv. Hezký, hezký. Tak pojď to násobit ještě. Pojď ještě Vildíky. Dobrý a dva, jo. Dobrůtka, aha. Krásný, OK. Chtěl nějakou výhru? Nice, tak tady máme 260x7. 300x7, hezký, tak tady máme hitnutých 100x. Kamarádský přítelíčku. Pěkné. Pěkné, tak to překvapilo docela Velikonoce. Docela Velikonoce překvapily, 2170. Krásný, krásný, můžu ti zatančit. Třetí bonusáček dneska, Gold All Clock. Pojď do nás. Já to nebudu říkat. Nebudu to říkat. Kámo! Já už nevím normálně, ale ten hodinář to mě nesnáší, to není možný. To není možný. Určitě krát 12, že jo, Hermelíně, taky jsem si to myslel, no. Vždy, většinou to dostávám krát 12, ale dneska teda výjimečně, výjimečně, kámo, krát 1, no. Dobře, tak se na to jdeme podívat. Moje řampa 100%. Hodinky do kapsičky. Dobrý, ještě jedny potřebujeme, ale. Pojď je dát teďka na další spin hnedka, ať máme ještě 5 spinů s větším násobitelem. Dobře, nejsou tam, děkuju. Nejsou ani tady, výborný. A co teď? Dobrý, jak tady jsou, no, tak budeme mít 3 spiny zkrát 2 minimálně. Já nic neříkám. Nic neříkám. No. Jo, pozor. Tři spiny krát pět, jo. Tak tam ale ještě něco propoj taky, prosím tebe. To není ono. No, to je výborný. No, tak takhle hodinář teda. Takže čtvrtý bonusáček Hunter Spirit. Pojď nám něco vyspiritit. Hej. Kámo. Jako fakt, půlka bonusu a nic. OK. No vidíš to, wildy ještě nějaký? Nějaký wildy doprostřed. Jaj, ale pěkný no, aspoň. Aspoň něco. 860. No pojď ještě přihodit něco. Tak ale dej to. Och jaj. Hezký, hezký. Pojď ještě wild za Indiana. Škodí co, ale pěkný, pěkný. Aspoň něco, no. Ale 100x to není. Vidíš to. I judge you. 100x tady nemáme, ale 1820, 91x.
pátý bonusáček dneska nažavenou Afričanku. Pojde nás, buď hodně nažavená, ale to je extrémně. Zhoř tady, zapal mi monitor. Pěkný večer všem. Tak krávo sum, pojď. Bombu nějakou, linkulvu nebo něco takového. Jaj. Tam dá zase dva sketry, ne? Čtyři desítky, no. To není moc sláva. No, buď ještě něco krát čtyři aspoň. Tak úplně stejný jak první bonus, 11. No. Šestý bonusáček z Karabí mládě. Pojď do nás. 40x3, jo. Moch jaj. Pěkný. Kolik to tam máme? 115, 230, 609, no. Ty krása, kolik to tady máme? 710. Jsem myslel, že máme 710, ty krása, dohromady. Máme 810. Už jsem myslel, že to budeš mít Adamik, tyjo, o 10. Sedmý bonusáček dneska Golden Meata. Podává červené hlavně. Grázle. Ježišmarja, mám tabulku. Vy jste toho moc neviděli. A to už tady jaký bylo, no, bonusy s tabulkou, že? Takhle měly být červené, kámo, všechny. Takhle pojď slunečníčku. No tak to je rozbídáno. By to bylo až dozadu. By to byl hnedka hezčí spin. Nice. No tady ten setup jsme měli mít ale od začátku, ty krásové, takhle na konci. No. Tak, aspoň no. Aspoň ve finále 1420, takže 71x. Poslední bonusáček dneska, Mirror Shield. Pojď nám losnout něco drsného, krále, no. Krále tam jde. Meč. Jdem to zmečovat. To doufám, že vůbec něco uděláme. A pojď. No ale pojď. Nice, nekecej, hezký, tak bude mi druhý symbol. A dalších 10 spinů. Hodně pěkný na druhou otočku. Pojď krále. Nice, kámo, nejlepší symbol. Prosím, kámo, aspoň tři za tu dvacku a to je 100x, myslím už za tři. Pojď ale. Štítová hradbo, vyzývám tě, pojď. Dva, aspoň, OK. Pojď tři ale. Tři králíky. Yes, máme je tam, nekecej, pěkně ty. 2100 na spin, na zdárek. Hezký. A pojď ještě jednou. Pojď ještě jednou, tři brácho. Nebo další spiny. To jsou dva, ale dobře. Pojď tři ještě jednou, prosím. Oj. Nice, máme tady ještě jednou na zdárek, tak to je hodně pěkný bonusáček, sakra. Hodně pěkný bonusáček, já jsem se tady modlil, vzali tříček a máme tady už 5-7k, tak to nazdar. Kámo, pojď prosím.
Už tam nakukoval. Jaj. Jaj, a tady dva projeli, tak to je mega škoda, ještě kdybychom měli třetí symbol. Ty kráso, už takhle tady máme skoro 300x. Máme tady bez 90 korun 300x. Tak to nazdar, kámo. Tak to nazdar, jeden z nejlepších bonusů, co jsem tady chytil teda. Takže temnej Magic seš výběr teda od Martena a od včerejšího krále. Já si ti tady zatím kopíruju, abych nezapomněl, kdo to byl. A my si jdeme vybrat ještě jednoho člověka teda přes Cáky Cáka. Tak, 1 až 100, 96. Temnej Magic byl nejblíž, no má 96, jsem měl 86. Ty kráso, tak tady máme druhou zhodu. Druhou zhodu na ministerstvu tady máme. Hezký Martin vybral temnýho Magica a temnej Magic si to sám vyhytnul. Takže kamaráde, 1+1, když je dnešní král a to je temnej Magic teda. Hezky vejdeš do jednoho sloupečka, a kde si pod tebe teda napíšu, že jsi skončil na nule. A tím pádem si tady vysoutěžil kamaráde jednu vagínu. Jo. To ti bude hodit třeba někdy ještě. No, nesmutní, hej. Nesmutní, vagína se hodí, hej. Vagína se hodí.